To neměla ráda? Míša krade! No, oni už tady leží aspoň 2 roky, víš? Dobře, tak jak to můžete nechat? Dobře, leží tady ani ne půl dne, tak... No, to tak viděl, ne? No, to jsem tě viděl. No jo, vysvědíš. Jú, hele, tady byly párky. Ty jsou tady, tady a tady. To se neduje. Pásku.